Takže v pondělí jsme zajížděli k utkání do Písku, kdy jsme chtěli nějakým způsobem získat 3 body, to se nám podařilo, jeli jsme tam se zabezpečenou obranou, dobře jsme bránili, podařilo se to, mužstvo bylo trpělivý, za stavu 1-0 pořád hrálo to, co jsme si řekli, nezbláznili se a to si myslím, že byl důvod pro to, že jsme vyhráli, takže utkání z naší strany si myslím, že povedený. Takže se borci protáhněte hlavu vzhůru a jdeme dál. Teď nás čeká, myslím si, že hodně těžký soupeř, který jede na vítězný vlně, který má velkou sérii, hraje dobře, je to tým Benátek. Bude to, myslím si, že pro nás těžký utkání, protože doma vždycky se hraje hůř než venku, takže si myslím, že z tohohle důvodu to tam bude, nebo to utkání bude těžký, ale chtěli bychom opět navázat na to utkání z Písku a i podobnou taktikou se přiblížit k těm 3 bodům, který bychom určitě z toho zápasu chtěli získat.